Jako já si nepřeju pana premiéra Babiše, prostě pro mě by se měl věnovat podnikání a odejít z politiky, že tyhle ty dvě věci do sebe nepatří v tomhle objemu, ve kterém on se pohybuje. A představte si, že by třeba Topolánek nebo Nečas dostali dotaci 5 milionů korun. No. Katastrofa. No to by bylo. A Agrofert a pan majitel Babiš dostane jenom odpuštění na daních. Nebavím se o dotacích. Ano. 2,4 miliardy. A nic. Mě třeba nevadí vařit, mě třeba nevadí vyprat, mě nevadí vyželit si košily. Když si mě táta, když jsem byl malý kluk, tak mě učili zabít zvíře, třeba zabít králíka a stáhnout. Já to budeš, táta vždycky říkal, ty vole, to budeš v životě potřebovat, vemeš si nějakou holku z města. Měl pravdu. A nebude vidět vůbec nic o tomhle, no a jako co budete jíst? Tam byly hezký holky, asi by jako to bývá i šlo, ale já prostě jsem hrál a ono už je to pak jako přestalo bavit, tam mě čeká. Tak se všichni. Takže výsledkem bylo, že jsme hráli a zpívali dál a kluci si ty holky jako vlastně rozebrali. Můj kamarád je Roman Horký z Kamelotu, ten si znáte. A ten vždycky říká, že má rád, když má žena, můžu to říct, jo? Jo, můžete. To prostý slovo. Můžete říct prostý slovo. Když má žena mrt v očích. A on to nemyslí jako zle. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show, já vás vítám u dalšího dílu a mým dnešním hostem je nejznámější chovatel ovcí, kos a koní, ochotník, písničkář a také trošku politik. Petr Bendl, dobrý den Petře, vítejte. Hezký dobrý den. Co říkáte na dnešní politickou scénu, když zabrousím hned tedy do politiky, když jsem vám uvedla více jako sedláka? Jak se vám líbí politická scéna a kdo naposledy vůbec rezignoval v politice? No tak já, jak se mi to líbí, já už jsem v politice poměrně dlouho a mám pocit, že prostě vždycky bylo na co nadávat a my to tak jako umíme, takže je určitě tady spousta věcí, které by se měly spravit a je tady spousta věcí, které fungují relativně dobře, ale ty se většinou nepočítají. No. Jestli někdo rezignoval teď poslední Vzpomenete si? Já bych věděl o někom, o kom bych chtěl, aby rezignoval. No, ale, řeknete. No jasně, tak já samozřejmě bych, jako já si nepřeju pana premiéra Babiše, prostě pro mě by se měl věnovat podnikání a odejít z politiky, že tyhle ty dvě věci do sebe nepatří v tomhle objemu, ve kterém on se pohybuje. A když to porovnáte právě třeba s kauzou Nečas a Naďová? No absolutně neporovnatelný. To prostě, je to úsměvný? Je to, to už není ani... Sice se říká, že poslední stupeň beznaděje je smích. Protože když už prostě člověk je úplně to, tak se začne vlastně smát, protože to snad ani není možné. Takže v tomhle ohledu to možná k smíchu je, ale teď prochází věci, které před těma 10 rokama, nevím si, co to bylo za kauzu, ne? Ano. A po úřadu vlády běhají policie v maskách, jako kdyby tam snad někoho vraždili a podobně. No, po těch letech... V porovnání z toho, to prostě usmíme. Ano, já jsem to teď říkal při vyjadřování nedůvěře vládě. Jsem říkal, představte si, že by třeba Topolánek nebo Nečas dostali dotaci 5 milionů korun. No. Katastrofa. No to by bylo. A Agrofert a pan majitel Babiš dostane jenom odpuštění na daních. Nebavím se o dotacích. Ano. 2,4 miliardy. A nic. Pohoda jazz. Je spousta lidí, co ho milují. Takže, a to se bavím o odpuštění, nebavím se o dotací. Doba se změnila. Ano, posunuli jsme se za těch pár let. Posunuli jsme se někam za těch pár let. Ale vy jste se posunul neuvěřitelným způsobem. Vy jste byl hasič. Jo, tak když dobrovolnej, nebo... Povysoký. Já jsem dobrovolný vlastně svým způsobem ještě do dneška. Jsem spíš tak jako jenom z nostalgie členem dobrovolných hasičů v Lánech.
Ale byl jsem profesionální hasič po vysoké škole. No, a jak jste se pak dostal do politiky? Já vás nechám napít toho vašeho kafe. Pro naše diváky, než vy ho polknete, protože ještě horký, musím říct, že tady Petrovi jsem uvařila skutečního Turka, prosím vás. Jo? Takovej opravdu jako bazén jako turecký. Jako u nás na statku, no. Tak přesně, máte rád turecký kafe. Já jsem takový. Už jiný nebudu. Jak já jsem se dostal do politiky? No, to je zvláštní. Já jsem vždycky měl rád lidi a měl jsem pocit, že mezi těma lidma je mi líp. Celou vysokou školu jsme vlastně absolvovali ne někde schovaný v kanceláři, kde by, nebo na pokoji, kde by se člověk učil, ne, ale my jsme znali přesně otvírací a zavírací hodiny téměř všech hospod v Liberci. Takže já, když jsem přišel z výšky, šel jsem dělat k hasičům, pak jsem šel na vojnu. Když jsem se vrátil z vojny, tak jsem se k hasičům vrátil. No a přečetl jsem si kdysi někde článek o tom, že někdo, že ODSka tehdejší, kladenská, chtěla a měla v programu, že bude pracovat na prosazení rychlodrážního spojení Kladno letiště Ruzyně Praha. A mně se to líbilo, tak jsem si říkal, to je to, co to město potřebuje, já rodilej Kladeňák. Tak jsem zašel na ODSku tehdy, se na to zeptat, co teda vlastně oni chtějí, byl jsem zvědavý. No a vstoupil jsem do ODSky v roce 91 v listopadu. A pak jsme sestavovali kandidátku na kladenskou radnici, to bylo v 94. jsme pak kandidoval jako jednička na kandidátce na Kladně a stál se ze mě tehdy starosta, my jsme volby vyhráli a tak to vlastně všechno. A nebyla to pro vás příliš jakoby velká nálož najednou? No dneska, když to vidím zpětně, že já, mě bylo 28 a byl jsem starostou Kladna. Právě. Takhle velkého města, největšího ve středních Čechách. Tak to vidím trošku jako odvážný kousek. No. Jak jste se tenkrát cítil? Vzpomenete si na ten první pocit? Já jsem byl nadšený vždycky, já jsem srdcář, tak já jsem prostě věděl, co s tím městem chci dělat. Věděl jsem, co mu chybí, měl jsem teda pocit, že to vím. To samozřejmě neříkám, že to věděli takhle všichni, ale a řadu věcí jsme udělali. Zámek jsme opravili, asi 300 bytů se postavilo, zrekonstruovalo se centrum města, pěší zóna, bazén se udělal, připravila se rekonstrukce letiště, dělal se tam spousta věcí, začalo se s opravou kanalizací. Prostě bylo toho hodně, co se jelo a mě to musím říct, Bavilo. No a dobře, a když teda jste dělal takovéhle věci, kdy vás to tíhlo k tomu zemědělství, k tomu, že máte svůj ranč? Zemědělství, no to je zvláštní, to je jiná propojka. To jste tam jako zjistil jako starosta, že najednou třeba vidíte pole a řekl byste, tak tady bych mohl pěstovat kozy. takhle to vůbec nebylo. Já jsem jako hejtman vždycky v létě, protože taková okurková sezona, ne? A já jsem nechtěl sedět doma. A sedět v kanceláři. Stejně nikdo nikde není, všichni mají dovolený. Tak jsem naplánoval, už od jara jsme to vždycky plánovali, třídenní cesty po kraji. Ano. A já jsem nejprve začal s tím, že jsme jezdili na kolech. Tři dny, spali jsme vždycky buď pod čirákem nebo pod stanem někde ve středních Čechách. Byli jsme jima úředníkama, kteří už si na to pak zvykli, že jezdějí s hejtmanem pod stan. To jsme takhle vzal vždycky všechny úředníky, jel jste prostě... Vzal jsem ty, který jsem věděl, že jsou potřební a ty jsem věděl. Počkejte, ale to mi musíte říct. A všichni chtěli, jeli dobrovolně. Ale oni si pak jako zvykli a docela bych řekl, že do dneška o tom vypráví, že to vlastně není úplně zvykem, že by se takhle někde s šéfem jezdilo pod stan a pod čirák. A my jsme to měli červené srpen, no abych se dostal k těm koním. No a jezdilo se nejdřív jenom na kolech, jeden rok. Pak jsme říkali, že by bylo fajn to něčím oživit. A tak jsme k tomu přidali kánoje, protože středočeský kraj je protkanej řekama. A vždycky součástí těch mých jízd bylo setkání se starosty. Vždycky jsme naplánovali, kde se zastavíme. Probral se, co je tíží, s čím mají problém, kde jim případně vadí středočeský kraj. Udělal se z toho legitimní zápis, pak se ty věci řešily a ty obce podél řek to mají specifické problémy. No a pak jsme prostě jeden den byli tady na Benešovsku a někdo tam tehdy mi říkal, co kdybychom to nějak oživili. Já říkám, super by bylo, kdybychom jezdili na koních.
aspoň jeden den zpropagovali jako jízdu na koních. A oni, tak jo, pojedeme. Jeden den Sázavu jsme jeli, protože jsme seděli ze starosty v Kamenném přívozu. Mm-hmm. A že bychom si to sjeli jenom do Pikovic dolů. No a den předtím jsme si půjčili koně a šli jsme 34 kilometrů jako v kroku, ne? No. Někteří mi kolegové to složitě dávali, je pravda, že já měl taky to se vůbec teda koruny. Nedivím. ale tam to nějak začalo, protože já jsem, mě posadili na toho koně a jsem si říkal, a byla to láska. To musím prostě, to fakt. Se nedá jako nic dělat. Tak vás posadí na hřbet koně a vy hned poznáte, že to je ono. Musím jezdit, já prostě to potřebuju, mně se to... No a kde teda vznikla jako... láska ke kozám? Láska ke kozám, to nevím, jak bych to specifikoval. To vzniklo tak, že první kozy přišli, no. Že já mám takový pozemek před statkem a on byl strašně zarostlej, bažinatej. Tak já jsem tam nechal navíst hlínu, srovnali jsme to. Na furt tam rostly kopřivě šílený a keře a všechno možné. No tak jsem si nejdřív kozy pořídil jako ksovinořez v podstatě. No. No, sekačka to je spíš ovce. No. No. Ale koza je ksovinořez. Ale ovce máte taky, že jo? Ovce mám taky. Máte i sekačku, i křovinořez. I křovinořez. To je dobrý nápad. To je dobrý nápad. Akorát jako koza je strašně chytrá, to je opravdu jak pes. A ona je schopná vlastně... Když si dáte na zahradu, když si dáte ovečku na zahradu, no. Tak ona po těch keřikách nepůjde, po kytkách. Mm-hmm. Většinou půjde jenom po té trávě. Musíte si na to dát pozor, ale většinou tak je. Když to koza, ta se trávy tkne až poslední. Takže nejdřív půjdou bylinky, pak růže. Kytičky, keříčky, stromečky. A když už nic nebude, tak pak teprve zevrhne na trávu. Ježiš, ještě aby mi tak sežrala mojí arony. Takže kozu si pořídit na zahradu nedoporučuju. I oplocenou, protože to pak musí být jako obr oplocený, protože ta dokáže opravdu prolíst cokoliv. No já pořád přemýšlím právě politika a to zemědělství. Tak byste byl ministrem zemědělství. Já jsem se k tomu dostal jako vlastně by. No, k zemědělství jako problematice. Ministerstvo zemědělství je strašně široký portfolio kompetencí. Má, tam je prostě, to máte... Od vody, přes hospodaření v lesích, přes čistě zemědělskou politiku, která se ale zase jakoby uvnitř dělí na mléčné krávy, jako masné krávy, a další do koně. Je v tom prostě program rozvoje venkova, problematika povodní, sucha, škůdců a tak dále. A tak dále. Je to opravdu strašně široký. V podstatě není možný být specialistou na ministerstvo zemědělství. Já jako hejtman jsem řadu těch kompetencí vlastně uměl program rozvoje venkova, voda, povodně, ty jsem zažil jako hejtman, že řadu těch věcí jsem znal a řadu těch věcí, přiznávám, jsem neznal a měl jsem kolem sebe fajn lidi, ale protože už jsem v tu dobu propadl tím koním, já jsem prostě si koupil kdysi kladrubáka a začal jsem jezdit na Berounce. Jsem ho měl ustájenýho a začal jsem se tomu fakt věnovat. Pomáhalo mi to se srovnat s tím stresem pracovním. No a vlastně přesto pak zemědělství, když jsem koupil statek a začal ho dávat dohromady a začal, když jsem nehospodařil, hospodařil tam ten starý pán, kterýho jsem statek koupil. No a on pak zemřel, no a já jsem musel už natvrdo začít. Takže vy umíte třeba jít do stáje, hnůj, jako vyměnit? Včera jsem sbíral bobky. Vyhřebelcovat koně. To vždycky. Jo, to tak všechno jako to vás i naplňuje a nějakým způsobem je to jako úleva pro vás. A jak to stihnete? Teď vy máte takových aktivit, nevím, politika, ranč, potom vím o vás, že jste ochotník. Ano, to je ochotně pravda. Ochotník, a písničkář, některý písně jsem si pustila, jsou fakt hezký. Jak to vůbec všechno se dá stihnout? Já nevím. Máte, kolik já hodin má váš den? Já nevím, no málo. Málo. Strašně by to, málo. Chtělo by to trošku natáhnout. A spíte, kolik hodin spíte? Jsme tady na klinice estetické medicíny, přímo ve spánkové laboratoři. Hmm. Pojďme si říct, kolik hodin denně spíte. Vždycky míň, než bych si přál. To je. Já jsem sova. Já chodím spát pozdě, že večer ještě sednu, projedu maily, podívám se, co kde se stalo nebo nestalo. A já málo kdy chodím spát před půlnocí, spíš kolem jedný, půl druhý.
a stávám, když nemusím, tak mezi 8 a 9. A když musím, třeba jdu do sněmovny nebo tak, tak 5:10. No. Tak to není moc, pánku. 5:10 stávám, abych byl na 6. ve sněmovně, protože to je tam klid. Nikdo tam ještě moc není a já si můžu vytáhnout všechny papíry, pozměňováky, návrhy zákonů, které třeba zpravodaju a tak. A v klidu udělám si kafe. Uděláte si tureckou kávu. Dám si doutník, ano. A u toho to takhle všecko rozeberu a připravím se. A oni začnou tak na tu 8:30, 7:30, začnou už chodit všichni, protože sněmovna začíná v 9. A vaříte kafe i nějakým kolegům třeba? Taky si vaříme. My jsme, jako musím říct, jako parta fajn. Jo. Takže když jeden vidí, že druhý nemá kafe tak... a jde si ho udělat, tak se automaticky ptá. Tak to je skvělý. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Ještě mi povězte, jste ženatý? Ne. Nejste ženatý? Ne. A kolik jsem máte dětí? Jsem po 4. šťastně rozvedený. Vy jste po 4. No, tolikrát? No jo, já to... Tak zase to... každý manželství je pěkný pokus, že jo? Ne, tak já mám jako se svými bývalými ženami fajn vztahy. S dětmi taky se dá říct. A děti máte? Děti mám 4. 4 manželství, 4 děti, to máte takový krásně vyrovnaný. No ale ne s každou manželkou. Nedopřál jste každému dítěti svou matku. Já to mám takový jako divoký. Já jsem jak je to možný? Každý svému dítěti dopřál jeho vlastní matku. Ano. No prostě to tak jako vyplyne, no. Když věci nejdou, tak je to lepší vyměnit život, je krátký. A jste spíš doma hlava rodiny, nebo jste spíš submisivní? Co myslíte? A to nejsi otázka jako zrovna na mě. Já, jak to cítím já? Jak to cítíte vy? Třeba naše divačky teď na vás koukají rádi. V něčem bych řekl, že jo. Že co v jo? V něčem ne. Jako v něčem, že prostě já určuju ten směr kudy. Ano. Ale v něčem asi ne. A jak se cítíte radši? V čem se víc cítíte? Já už jsem se jako zařekl, že už budu dělat jenom věci, v kterých se cítím. Jo, ne, vy jste mi z toho utek z té otázky. No ne, tak mě třeba nevadí vařit, mě třeba nevadí vyprat, mě nevadí vyželit si košily a podobně. Vykošťovat vám taky nevadí. Ne, ne, co mě, jako musím říct, když si mě táta, když jsem byl malý kluk, tak mě učili zabít zvíře, třeba zabít králika a stáhnout. Já to budeš... Tata vždycky říkal, ty vole, to budeš v životě potřebovat, vemeš si nějakou holku z města. Měl pravdu. A nebude vidět vůbec nic o tomhle, no a jako co budete jíst, ne? Tak přijdeš sem, dostaneš králika, no a budeš si s tím muset umět poradit, ne? Takže já jsem se učil a musím říct, že prostě zabít zvíře je pro mě... To vám je líto. Prostě složitý, jo. Nejhorší je, jak tomu dáte jméno, už to nejde, jo. Takže to je pro mě těžký, takhle. Ale zase teď, jak prostě se snažím hospodařit a dělám, připravuju si louky na to, abych měl kvalitní seno, takže sekám, mulčuju, ořezávám keře kolem a podobně jsem teď dělal podlouhé. Jste odborník sekám. Úplně. To ne, to dělá každý, kdo chová nějaký zvíře. No a co mě fakt jako dokáže vyprudit, tak je to, co dělají ty prasata na těch loukách, ne? Ty obrovské díry, no tak to prostě... Zničí vám tu louku, seno máte prašný, takže máte dušní koně potom. No a co tak děláte tam, s těma prasatama? Tam mám pocit, že bych je střílel opravdu. No, máte zbrojní průkaz? Hlava, ne hlava, mám zbrojní průkaz. A výborně, jaký zbraně vlastníte? Tak abychom věděli, když budou volby, tak abychom věděli. Já mám kulovnici a brokovnici. Jo, jo, jo. A teď no, jsem odevzdal na policii jednu. Představte si, našel jsem nahoře na statku, když jsme uklízeli půdu, tak tam byly 2 takové staré sopouchy nepoužívané. Ani nebyly vyvedené nad střechu, tak nevím proč. A já jsem tam kolem chodil, šach jsem dovnitř, byl tam klacík, na klacíku šňůrka, no to zatáhl, něco tam viselo a vytáhl jsem zbraň, pistoli, ještě v tom v pouzdře, v koženém. Podle mě tam visela už od války minimálně. A protože ten statek byl postavený 1876, ale zbraň byla vyrobená 1907. Dal jste na nějakou analýzu? Měl jsem experta, kterého jsem se ptal, co to vlastně jako mám za zbraň, co jsem to našel. A vyráběli se někde v Budapešti, ale konstruktor byl nějaký člověk z Rakovníka.
No a oni tam měli zřejmě schovanou, buď na ní zapomněli, nebo prostě se to stalo nějakou shodou okolností stalo, tak já jsem to odnes na policii, abych tu zbraň legalizoval jako nalezenou a aby k němu udělali patřičný papíry a doufám, že mi ji vrátí. Neměli by mi ji vrátit do 3 měsíců, oni musí udělat jenom nějakou analýzu, jestli se s tím někdo nestal trestný čin nebo něco takového. No. To je pěkný nález. Hezký no. Nález. Když se vrátím k ženám, vy máte mnoho tváří, mnoho funkcí. Na co ženský balíte? Na politiku? Nebo na písničky? A nebo na koně? S písničkama to je složitý. Ne? Jak to? Ty jsou pěkný, ty vaše písničky. Kdo byl vůbec vaším písničkářským vzorem? Ale nejdřív mi řekněte, všichni, na co balíte ženský. Skoro. Ale já jsem, samozřejmě, když jsem se začal učit hrát na kytaru, to mě bylo tak těch 13-14. Jsem jezdil na tábory a jsem viděl, že na to holky letí, ne? Tak jsem začal hrát, no ale postupem času většinou to na těch mejdanech kytarových dopadlo tak, že kluci si ty holky jako rozebrali. Vy jste je nezbalil na ty písničky, že jo? No ne, tak jako třeba tam byly hezký holky a asi by jako to bývá i šlo, ale já prostě jsem hrál a ono už je to pak jako přestalo bavit, na mě čeká. Tak se všichni. Výsledkem bylo, že jsme hráli a zpívali dál a kluci si ty holky rozebrali. Jako vlastně rozebrali. A to se vám v politice nestane? To ne. Na politiku se špatně balí. Co? To já skoro si myslím, že většina jako normálních ženských o té politice ani nic neví. Jo. Že vlastně, já taky vůbec, je to vlastně vůbec jako nezajímá. Jo? Jsou výjimky samozřejmě, co potvrzují pravidlo. A máte rád ženy, co se třeba v politice angažují, nebo co se v ní vyznají? Nebo máte rád, já jsem měl kolegyně, když jsem byl hejtman, tak jsem měl dvě úžasné kolegyně v radě, které byly tedy za nás v ODSku. Dáša Noinková bohužel nedávno zemřela. Ne na covid nebo s covidem, ale s rakovinou. Úžasná. Jo. A, která byla taková ta, já bych skoro řekl, jak moje máma. Jo. Prostě razantní, ale dobrosrdečná taková. V podstatě ani nemoc politik, jako spíš srdcař. Tak bych to řekl, takový dobrý správce všech věcí, takovýho, když máte, jsou ty role rozdělené v rodině, že ten otec je spíš, jak to říkal Werich, ne? On je přes ten vztah k tomu Pandžábu a k Tajvanu, a když to ona je přes to, kam jdu, co udělám, co s penězi, který vydělám, tak Dáša prostě byla strašně v tomhle šikovná. Takže Je to různý. Je to pro ženy podle mě je těžký dělat politiku, protože zase přeci jenom ty děti jsou od toho mateřského srdíčka, mají k němu trochu blíž, než k těm otcům, to je třeba si přiznat bez nějakých špatných úmyslů. No a takže ono chtít to genderově vyvážit je hloupost, mít na to nějaké kvóty, ale že se občas prostě nějaká, mimochodem Dáša tady vždycky říká, že jí to uráží. No. Prostě na mě žádný kvóty nepotřebujete, ne? Správně. No a když jsme na klinice estetické medicíny, tak poslední otázka. No? Jaký typ žen se vám líbí? Mí kamarádi by vám řekli, že blondýny. Jo. Proč? Počkejte, ale já se ptám vás, že jo? No, protože já vím, že to tak úplně není. Prostě buď je ta... Já nevím, jestli to tady můžu říct. Jo, tady můžete říct všechno. Můj kamarád je Roman Horký z Kamelotu, jestli znáte. A ten vždycky říká, že má rád, když má žena... Můžu to říct, jo? Jo, můžete. Prostý slovo. Můžete říct prostý slovo. Když má žena mrt v očích. A on to nemyslí jako zle. A ne, smrt. Jako... Říkal jste smrt. Ne, smrt. Říkal jste... Ne, jo, dobře, dobře. Bez toho stojí, já jsem tomu dobře rozuměl. A prostě, když má něco jakoby do sebe, potkáte krásnou ženskou 90, 60, 90, modrý oči, blondýna a nic z ní nevyzařuje. A pak potkáte prostě silnější dámu, hezky upravenou, usměvavou a něco v ní je takového, co si řeknete, jo, to je prostě kus ženský. Ne? A kde tam někde... Že to musíte cítit. Musí tam být něco, co vás...
Že to není jenom o tom, o té estetice. Mm-hmm. Je to tak. Prostě buď tam v té duše je, ale o tam prostě není. No. Souhlasím s váma a myslím, že my ženy to máme také tak. Implementovat nedá. Ano, je to tak. Já vám moc krát děkuju za to, že jste přišel, byl naším hostem. Strašně rychle to uteklo. Fakt, to už je konec. To už je konec, jako. Tak já vám přeju hodně zdraví, hodně štěstí, ať se vám daří ve všech vašich činnostech a doufám, že se ještě někdy uvidíme. Já taky. Děkuju moc za pozvání, přeju hezký den a samozřejmě, ať se vám daří, teď máte co nejvíc posluchačů, ať se vám daří dělat ženy krásnějšími, i když a může šťastnějšími. A může šťastnějšími, ano, to je pravda. Protože to je taky dělejte nás šťastnějšími tím, že se budete cítit lépe. Děkujeme. Petr Bendl.